Jiru, zdar! Dneska vám ukážu, jak se dělají kleště, abyste měli s čím bojovat, abyste měli s čím dělat. Jo, potřebujete k tomu spirálovou pružinu z auta 12 nebo 10 mm v průměru, jo, kterou si narovnáte za tepla, tak máte se jak učit, jak s tím zápasit. Jo, dělá se to ve vidličce, ruční vidličkou. Potřebujete toho udělat 340 mm dvakrát. Jo, já tady už mám předkutou jednu půlku, ať se nezdržujeme. A teď si klepneme tu druhou půlku a dáme to dohromady. Potřeba ten jeden konec napěchovat, to už jsme probírali. Takže tady budou všechny techniky vlastně, to už jsme probírali, takže už by se mělo zvládnout udělat ty kleště. Takhle si to rozpláceme. Tak. A teď to vlastně napříč rozplácám tady podélně na šířku té kovadliny, což je nějakých 15 cm. Tady už se jedná o přemíkovou uhlíkovou ocel, takže musíte mít pořádně vypálený uhlí. Já nemám dřevěný uhlí, ale tak musí být pořádně vypálený. Máme to tady rozpláclý, rozšířený na těch 15 cm a teď tady tu druhou stranu si upravíme jako na rukojeť. Tady si uděláme takovou tupou špičku. Tady v té zápustce, v těch korytkách. Tak
to vlastně z té kulatiny stane takový průměsíc, aby to bylo příjemné v ruce. Musíte vlastně udělat dvě stejný půl. Označit v 10 cm. Jo. Si uděláme důlčíkem značku, tam se bude prorážet potom otvor pro mít.
zkusím. Uděláme ty dva zlobky. Posekneme otvor, promiň. A to nevidím. Už to vidím, už jsem starý a slepej.
to hrozný, dělat to v takovým tempu.
a je to. No. Teď ještě to namočit do dřelýho oleje, aby se to načernilo a je to hotové. Takže to je pro dnešek všechno.